Krásný den všem. Dneska tady máme takový jarní nebo spíš podzimní deštík. Taková mírná sprška, docela teplá. No, ale zároveň vlastně už jsou rána nebo noc docela chladná. A během tohohle podzimního času jsem začal cítit určité změny uvnitř sebe. Třeba to, jak mi začíná chybět sluníčko. Jak se vlastně cítím v té nepohodě, v tom diskomfortu, kdy je třeba ráno zima, nebo přes den prší, když už není ani těch 20 stupňů, ale už je třeba 15 nebo 10. A já bych chtěl chodit třeba bos, nebo v kratěsech, nebo v tričku, nebo bez trička. Tak, nebo se opalovat třeba. Tak teď už to nejde a přichází jiný čas. Takový čas, kdy vlastně už třeba nemusíme být tolik venku, protože často prší, nebo už není tolik tepla. Takže se musíme obléci, musíme nebo většinou si na sebe vezmeme něco, co nepromokne, aby jsme nebyli v tom mokrém, v tom těžkém, v tom chladu. No a i vlastně ten čas přináší určitou změnu do našeho života. Třeba já jsem hodně aktivní přes léto, mě léto nabíjí, to sluníčko, to teplo. Cítím tu energii, tu neomezenou energii, která tady vlastně všude proudí, jak mi nabíjí. A mám hroznou chuť něco dělat. Pokud teda není třeba už 35 nebo 40 stupňů, když už je to třeba až přes příliš a už naopak nás to utlumí. Ale do té doby bych byl nejradši pořád venku a ideálně třeba dělal rukama, někde se hýbal, dělal na zahradě nebo se koupal. No ale teď vlastně, jak přichází ten podzim, tak jsem se nacházel víc a víc v situaci, kde jsem začínal zase víc lenošit. Připravovat se na zimu, když už třeba nevstáváme brzo z rána, někdy ve 4, v 5, v 6, ale třeba si poležíme podle toho, kdo jste, třeba do těch 6, 7, 8, někdo si poleží třeba do 10 nebo do 12. Ale jsou tady určité změny mezi těma obdobíma. Zase se zkracuje den, prodlužuje se noc. A vlastně i ráno, když už dřív jsme vstávali ve 4, tak bylo světlo. Dneska vstaneme v 6, v 7 a teprve se rozednívá. Takže všechno to, co se tady děje, mě vlastně dostalo do situace, že jsem se zamýšlel nad tím, jak jsem vlastně přes léto žil a jak budu žít teď třeba přes podzim nebo přes zimu. A jedno z těch zamyšlení, které tady je nebo které už se delší dobu nějak nabízí, tak je nějaký život v přirozenosti. A samozřejmě pod pojmem přirozenost si každý představí něco jiného. Třeba si někdo si řekne, tak přirozenost to je třeba to, že se někdo nestříhá, nebo se někdo neholí, nebo se někdo nemyje a takhle. Ale já to beru pořád tak, že každý jsme jiný, každý žijeme v jiném prostředí. A ta přirozenost by měla být spíš nějak spojená s tím, kde vlastně žijeme, nebo s tím okolím, kde se vyskytujeme. A aby se chtěl vlastně zamyslet nad tady tím, nebo aby jsme se všichni společně zamysleli, jestli to, co děláme, tak dává smysl v tom prostředí, kde jsme. Protože občas děláme věci, které děláme, protože dělali takhle už naše rodiče nebo jejich rodiče. A nebo je dělají všichni kolem nás a
ani nezamýšlíme nad tím, proč je děláme, ale prostě je děláme, protože je dělají všichni. A no a tohle taky svým způsobem taková nějaká přirozenost, ale trošku nepřirozená přirozenost. Spíš taková programově nějak zvenku nějaká přirozenost. Nepochází úplně zevnitř, nepochází z nás, z toho nitra. Není to třeba něco, k čemu bychom došli sami těma zkušenostma. Třeba nám, spíš nám to někdo jako prodal, nebo řekl, že bez tohohle se vlastně neobejdeš, že tohle potřebuješ v tom životě, že musíš žít takto. No, a když jsem zmínil třeba ty vlasy, nebo ty fousy, tak tady jsou vlastně i víc faktorů, jak se na to podívat. Jeden z nich může být nějaký duchovní faktor, anebo nějaký fyzický faktor. Takže spousta z nás se nějak stříhá, nebo se upravuje, aby to nějak vypadalo. Abychom se líbili třeba tomu okolí, abychom se líbili sobě sami. Aby jsme byli spokojení s tím naším fyzickým tělem, jak vypadáme. A tohle je asi stav, kde se spousta z nás nachází, protože ten tlak z toho okolí je pro nás může být velký. A záleží nám na tom, co si myslí ostatní. A chtěli bychom vypadat tak, abychom se i líbili ostatním. A proto se třeba nějak stříháme, nebo nějak se upravujeme fousy, nějak se holíme. No, ale a já jsem třeba teď ve stavu, když už to nějak neřeším, protože si myslím, že krása vlastně nepochází z toho nějakého vnějšího vzhledu, ale já tu krásu se snažím cítit hlavně, co pochází nebo vychází uvnitř nás, z každého nás, toho jedinečného fyzického těla, z té duše toho jedince. A tak si s tím hraju, že je mi vlastně jedno, jestli mám krátký vlasy nebo dlouhý, a jestli mám takovýhle vousy nebo makový. Ale když se na to podíváme třeba z duchovního hlediska, tak tady už může být víc důvodů, proč třeba mít dlouhé vlasy nebo krátké. Může to být třeba takové to spojení. Každý z nás je jinak citlivý. Třeba říká se, že tady máme nějaké energetické pole kolem nás. Nějakou auru. Něco, co vlastně obstupuje to naše tělo. Tady mám takhle něco to tvrdého, hmatatelného. A tady vlastně v tom vzduchu, prázdnotě, už si říkám, to nejsem já, to je vlastně třeba nějaký vzduch, nebo podle toho, co kolem mě je, může to být voda, nebo třeba nějaký člověk zrovna vedle mě bude. No, a teď podle toho, kde se nacházíme, tak tam máme nějakou určitou stupeň toho vnímání. Že někdo z nás třeba vnímá tady, co se děje kolem nás, i tady v tom prostoru. A většina z nás to třeba nevnímá. No a teď ty vlasy nebo ty fousy nám k tomu třeba můžou pomoci. Taková anténa nebo kořeny, něco, co vlastně prodlouží to naše tělo. A ten dosah, když takhle vleje nějaký vítr nebo něco, prostě to naše tělo to zvýší a vlastně i ty jemné chloubky jsou hodně citlivé. Takže nejenom, že to potom dělá třeba nějakou anténu, že to zvětší tu anténu, a samozřejmě antény třeba fungují na principu, že čím větší anténa, tím větší nějaký signál nebo dosah. A nemusíme vysílat tolik energie, tak třeba stejně fungují naše těla.
čím větší máme ty, nebo delší máme ty vlasy, fousy, tak tím vnímavější jsme vůči tomu našemu okolí, té energii. A nebo je třeba zachováváme nějakou tu energii toho těla. Ale tohle už jsou zase nějaké duchovní pohledy a každý se na to dívá jinak. Indiáni, nebo lidé v Africe, nebo jogíni. Každý má nějakou svoji tradici. Někdo si váže vlasy takhle, někdo se váže jinak do dredu, někdo se dává pod čepici, někdo má vohlenou hlavu, jako buddhističtí mniši. No, ale já jsem se chtěl na tady to spíš podívat z pohledu nějakého toho fyzického těla. Že občas děláme něco, protože si myslíme, že to potřebujeme dělat, ale vlastně to tak úplně není. A to si myslím, že děláme u věcí, které jsou nám teda přirozené, s kterými vyrůstáme. Třeba u mě osobně to bylo, že jsem se naučil od malička čistit si zuby. Nebo maminka mě naučila si čistit zuby. Každé ráno, každý večer, vždycky potom po probuzení a před spánkem si vyčistit zuby. A tady při tom procesu vlastně mě vždycky doprovázela zubní pasta. Takže kartáček, zubní pasta, čistit si zuby. A občas jsem došel do fáze, že jsem si říkal, není důležité si čistit ty zuby, ale je třeba důležité nebo lepší si tam dát tu zubní pastu, aby se mi nějak zesvěžil ten dech a předstíral jsem prostě, že jsem si čistil zuby třeba 3 minuty, ale přitom jsem si čistil asi 20 vteřin. Já jsem strčil kartáček se zubní pastou dovnitř, dal jsem ji ven. No a stejně tak si myslím, že funguje vlastně většina z nás, že si myslí, že ta zubní pasta je důležitá. Je to něco, co nám ten trh prodal. Třeba před 60 lety někdo tady vymyslel nějakou tu pěnící zubní pastu, tu svěží, která nám dodá ten dech, tu svěžest toho dechu. A vznikl z toho boom. A my jsme se, nebo já jsem se třeba narodil v téhle době, kdy už se to stalo součástí mého života. Když jsem o tom nepřemýšlel, kde ta pasta vznikla, tady ta pěnící pasta, kdy si vlastně na kartáček dáme jenom malé množství té složeniny, a najednou to začne pěnit, tak nevím co úplně, že nám prostě ty bublinky začnou přetýkat v puse, musíme vyplivávat, protože to až moc. No a líbí se nám vlastně ten pocit třeba, že to pění. Říkáme si, jak nám to pomáhá bělit ty zuby, čistit ty zuby. No, ale vlastně, když se na to nějak zubaři nebo doktoři dívali, nebo přirozeně se na to můžeme podívat sami nějakým selským rozumem, tak tam vůbec nejde vlastně o to, že to nějak pění. Že tam jsou nějaké tady ty chemické látky, které třeba pro naše tělo nejsou úplně vhodné, ale má to dobrý marketing. A že třeba to hlavní není teda to, že to pění, ale to hlavní je, že vlastně sundáme z těch zubů ty nánosy, ty bakterie, které se tam usazují pomaličku po tom jídle. Že ty zuby obklopí prostě nějaká vrstva nějakého cukru a na to se nějak nabolují bakterie a ty nám pak žerou tu zubní sklovinu a vznikají z toho nějaké zubní kazy. Tak vlastně ten princip jenom v tom tím kartáčkem to nějak setřít, tady ty nánosy, co se tam utvářejí. Takže co je teda důležitější vlastně? To čistit si ty zuby tím kartáčkem anebo si tam dávat tu zubní pastu? No a to je třeba jedna z věcí, co nás dnešní doba nebo společnost nějak naučila, že si myslíme, že by to mělo být vhodné takto a třeba není. A já už si přes rok zuby čistím bez zubní pasty a vůbec mi to nechybí. A myslím si, že no, že vlastně, že mi to i třeba donutí se čistit déle
a že jak ty zuby nepění, nebo jak ta zubní pasta nepění, tak si vezmu kartáček kamkoliv a začnu si je čistit. A nečistím se je třeba minutu jako s tou zubní pastou, ale čistím se je třeba 5 minut. Je to taková hra, že si prostě čistím zuby. A když tam cítím potom ještě nějaký ten nános, jestli takhle třeba jazykem přejdu po těch zubech a cítím, že tam ještě něco je, tak si ten kartáček tam znova dám a ještě si je čistím. A je to úžasný. A vlastně to stačí. A stejně tak jsem se začal dívat na ostatní věci. Třeba mytí vlasů šampónem. Kdy zase máme tady nějaké přípravky, které můžou používat nějakou chemii nebo nemusí. Ale já jsem si říkal, je to něco, co potřebuji dělat, i když mám třeba dlouhý vlasy. Dřív jsem dlouhý vlasy neměl a myl jsem si hlavu třeba 2x, 3x týdně. Dneska dlouhé vlasy mám a třeba si ty vlasy taky myju 2x, 3x týdně, ale už k tomu zase nepoužívám nějaký ten šampon, nějaký té přípravky. Vždycky máme nějaký šampon, kondicionér a nevím, třeba dneska už je víc věcí, já se v tom nevyznám, kolik různých přípravků může být, aby ty vlasy byly jemnější, aby vonily, aby nebyly suché nebo aby byly lesklé a prostě co vám ta reklama nakuká, že jo? Je to vlastně vždycky ty lidi to dělají, aby nám to prodali, aby se nám to líbilo, takže samozřejmě to musí být něco přitažlivého. Něco sexy, něco, co prostě chceme, co potřebujeme do toho života. No, a když jsem s tím experimentoval vlastně, jak to vypadá ty vlasy, když si je umyju šampónem a když si je umyju vodou, tak jsem taky jakhle jednoduše přišel k tomu, že vlastně tam není žádný rozdíl. A možná rozdíl je v tom, že ten šampon má v sobě nějaké látky, co voní, takže třeba když jsme někde u ohně a máme načichlé vlasy kouřem a potom se umyjem tím šamponem, tak tady ten zápach je vlastně pryč. No a když potom ohni si to umyjem třeba vodou, tak ten zápach tam ještě chvíli je, než se vlastně jako přirozeně nějak odstraní tím časem nebo tím vzduchem nebo dalším nějakým umytím tou vodou. Ale jinak opět zase jsem došel k tomu, že šampón mi nedává smysl. Třeba se jednou za čas umyju vlasy šampónem, ale a zatím mi připadá, že to není potřeba. Že je dobré si ty vlasy mýt vodou a nějak smýt si třeba ty nánosy nějakých těch nečistot, tak se prostě promnout tou vodou někde třeba v řece nebo v potoce nebo ve sprše. No ale dává tam nějaký šampon a potom nějaký kondicionér. To nechám na vás. A takhle můžeme jít dál a dál. Můžeme jít třeba k různým přípravkům, co si plácáme na obličej. Nějaké make-upy, nějaké krémy. Třeba jsem byl dlouhý čas v Tajvanu a Tajvan, Japonsko, Korea, to jsou země, kde vlastně i muži si patlají na obličeji spoustu věcí. A nebo třeba i více věcí než ženy. Mají tam různé zbělující krémy, aby měli bílou pokožku, aby vlastně vypadali jako běloši, aby neměli takovou tu žlutější kůži nebo tmavší kůži. Ale chtějí vypadat prostě jako my, chtějí vypadat jinak. Tam v tom jejich vlastně v tom pohledu na tu krásu tady v těch zemích je to, že čím bělejší jste, tím víc sexy jste. A proto si budeme dávat, proto je lepší, když si dáváte třeba na pleť na nějaké přípravky. No zase jsme u toho marketingu, že ano. Dobře se to prodává, dobře to zní, tak si lidi kupují spoustu krému. No ale třeba že tady to, jestli se nám tvoří na pleť nějaké nečistoty, že se ta pleť nějak čistí, dochází nám, že to vlastně nespůsobuje, nebo že není nejlepší způsob na to, jak to čistit, nebo jak to vlastně řešit. Třeba nějaký ten přípravek, ale mohl by být lepší způsob třeba to, podívat se na to, jak žijeme. Třeba na to, co jíme, co do toho těla dáváme, nebo jak se hýbeme.
jíst třeba více živé stravy, více se hejbat, držet nějaké půsty. Místo toho, aby když tady máme vlastně nějaký jebák nebo něco, když nám něco vychází takhle z té tváře nebo někde z toho obličeje, tak místo toho, aby jsme si to potírali nějakým přípravkem, aby to zmizelo, tak co třeba se zamyslet nad tím, co vlastně do toho těla dáváme a jakým životem žijeme. No, nebo různé voňavky, deodoranty, opět něco, co ve městě potřebujeme. To jsem si myslel, že to ve městě potřebujeme. Pak jsem odjel do Indie a myslel jsem si, že mi tam bude špatně z toho, jak lidi budou smrdět. Ale vlastně, jak jsem se ocitnul v té jiné zemi, v jiné kultuře, kde vlastně to lidi nepoužívali, ty deodoranty a voňavky, tak mi to přišlo přirozené vlastně to nepoužívat. A ani jsem ty lidi necítil. Nebylo to znát, že ty lidi vlastně smrdějí, protože oni nesmrděli vlastně. Tam byl jenom ten rozdíl, který vnímáme. Třeba když jsme v Praze, tak tam všechno tak nějak jako voní určitě. A když tam najednou je ta vůně jiná, nebo nějaká třeba bez toho přípravku, tady to nějakého parfému, tak už nám to třeba nevoní a teď cítíme ten rozdíl té silné intenzivní vůně a pak té jako přirozené vůně toho lidského těla. A tam to hodně bije do očí. A třeba i potom záleží na tom, co jíme. Když třeba máme trošku nadváhu, nějaké nadbytečné kila, jíme maso, tak samozřejmě to jde cítit v tom našem potu. Když se nějak spotíme a nepoužíváme deodorant, tak zapácháme. Zapácháme, jde to cítit. Je to hodně štiplavé a může to být nepříjemné pro to okolí. Ale když třeba jíme nějak vegansky nebo nějakou živou stravu, tak tam už tady ten štiplavý smrad není. Tam už je tak jiný. Pořád tam může být nějaký určitý zápach. Nebo někdo říká, že to je vůně. Prostě jaká ta přirozenost. A jak říkám, u nás ve městech nebo v té kultuře, kdy jsme vlastně zvyklí používat parfémy, nějakou tady tu chemii, ani nevíme, co v těch parfémech je, nebo v těch deodorantech, tak cítíme ty velké rozdíly, když jsme vlastně zvyklí na tady ty intenzivní vůně a pak najednou tam ta intenzivní vůně není, tak to pro nás může být složité. A když odjedeme do země, do nějaké země, kde to zase není přirozené, že by se lidi jakhle vonili nebo používali ty deodoranty, tak zjistíme, že to vlastně taky nepotřebujeme. A že vlastně, kdyby jsme takhle žili všichni, bez tady těch přípravků, že vůbec to nevnímáme, že vlastně někdo zapáchá, nebo že někdo nepoužil deodorant nebo voňavku. Ale vlastně v tom našem světě to vnímáme, protože jsou tam ty rozdíly. To hodně intenzivní, ta hodně intenzivní vůně s tím přirozeným zápachem, který je každý jiný. A u těch voňavek třeba už je tak nějakou dobu nepoužívám, ale občas si třeba taky použiju, protože to cítím. Cítím ty rozdíly, cítím, že někdo krásně voní, ale občas, nebo mi přijde, že spíš to přeháníme s těma voněvkama. Že vlastně ty vůně, ty parfémy jsou dělané hodně intenzivní, že to stříkáme všude a pak vlastně se mi stalo, že jsem se, jako, že se hodně dusím, když to lidi používají, když pak s nima třeba jedu ve výtahu, tak třeba nemůžu dýchat, jak na sebe nastříkali spoustu toho přípravku. Tak a já přijdu do té blízkosti toho člověka, tak mi přijde úplně nepřirozený dýchat, že mi tam chybí ten kyslík, ten vzduch kolem nás vlastně zaplnilo nějaký tady ty složení toho přípravku.
A mě to dělá vysloveně špatně, že se vlastně dusím a cítím, jak mě to třeba ovlivňuje v hlavě. A jak to na mě působí, ta chemikálie vlastně v tom deodorantu. No, takže by bylo, si myslím, fajn takhle žít někde. A někde v lese, nebo někde, kde vlastně ty lidi to tak nedělají, nepoužívají nezbytně nějaké ty chemikálie. Můžou používat třeba něco, co voní, ale něco přirozenějšího. Něco, co není tak intenzivní, co úplně zabíjí nebo přebíjí vlastně tu přirozenou úroveň toho našeho vnímání. Co to dostává úplně do nějakých výšin, kde už je to jako nepřirozené, kdy už to vlastně nějak narušuje to naše vnímání. Tak si myslím, že by to bylo fajn občas vlastně tady ty věci vynechat, občas si třeba nemít, nebo občas vynechat mejdlo, občas vynechat šampon, zubní pastu zahodit do záchodu, nebo prostě už ji nekupovat. Experimentovat s tím vlastně, co to s náma udělá a jak se v tom budeme cítit. A jestli to půjde, nebo to nepůjde. A co vy? Jak to máte vy? Už jste taky třeba experimentovali s nějakými přípravky? Taky už jste něco odstranili z toho každodenního života? Je tady taky, nebo něco, co jsem třeba nezmínil, co jste už dávno odstranili z těch životů, co jste si řekli, hele, to tady vůbec být nemusí a naopak nám to ubližuje? Sdílejte se mnou vaše zkušenosti, nebo třeba vaše nálady, jak se máte, jak si užíváte toho deště, že jsem teď úplně promoklej, navlhlej, ale že mi to vlastně ani nevadí, protože jsem na to třeba zvyklý, nebo si zvykám. A je to svým způsobem super, že tady sedím někde v lese a jemně prší. A je to takový krásný deštík. Taková sprška. Tak jsem za to vlastně vděčný, že po tom létu zase přišla ta závlaha. Začaly růst houby a je tady dostatek té vody. A je to krása. Tak si užívejte. Nevěžte hlavu z toho, že je tady zase zima, nebo sluníčko odešlo. Mě to taky moc mrzí, taky se dostávám zase do těch zimního spánku, třeba do té deprese, ale pojďme s tím pracovat, pojďme vlastně si užívat i tady to, co tady je, nebo využívat toho, že to vlastně přináší něco jiného, nějaké jiné kvality do toho našeho života. Tak pojďme s těma jinýma kvalitama pracovat, přizpůsobit se tomu. A že proti tomu nemusíme bojovat. Tak se mějte krásně. Ahoj.